První červnový víkend ožili Dolní Bojanovice velkou slávou. Při příležitosti výročí 820 let od první písemné zmínky o jejich obci uspořádali třetí sjezd rodáků a přátel obce. Celé tři dny oslav byly naplněny pestrým programem, na kterém se podílelo na 500 místních zpěváků, muzikantů, herců a dalších šikovných lidí. Závěrečný den započal pompézní náboženskou slavností k oslavě Nejsvětějšího srdce Ježíšova. Tu zahájil krojovaný průvod s nástroji umučení Krista. Samotná mše svatá se poté konala u pomníku padlých u kostela. Slavnost Božského srdce Ježíšova se v naší obci slaví od roku 1930. Přenesla se sem ze Skalice, kde působili od nepaměti františkáni a oni měli velkou úctu k Nejsvětějšímu srdci Páně. Založili tam dokonce společenství, dnešní společenství Božského srdce Páně, v dnešní době bychom řekli nějakou matici, která podporovala tady modlitební společenství, ale taky vývoj této slavnosti, která ve Skalici od nepaměti byla. Slavnost byla přenesena do Dolních Bojanovic v roce 1930 a zde se ujala natolik, že se stala poutní slavností, které se účastnily procesí ze sousedních vesnic. Taková nejnovější zpráva o šíření tady té slavnosti Božského srdce Páně je zhruba před 20 lety. Tady byla paní z Moravského Žižkova, taky je to nadchlo, tak nejmladší nástupníci nebo pokračovatelé tady v této slavnosti jsou v Moravském Žižkově, takže to je dobře. Slavnost Božského srdce je v Dolních Bojanovicích spojena s účastí krojovaných. Vždy bylo totiž zvykem, že si lidé oblečou takové oblečení, které mají doma nejhezčí. Když jsme dostali, měli fotku tady při takové slavnosti s otcem Josefem Dvořákem, který tady působil a tam napsal dozadu každému nám přání, kostel je ozdobou vaší farnosti, kroj je ozdobou vašeho mládí, och, obojí si uchovejte pro krásnou vzpomínku pro celý život. Takže tak to asi chodí ve spojení s duchovním životem. Tady v Bojanovicích aspoň je i ten nošení toho kroje. Tradice slavnostního průvodu v Dolních Bojanovicích nebyla přerušena ani za minulého režimu. Co se týká samotné slavnosti, tak je výjimečná tím, že se v tom průvodu nese nejen socha Božského srdce Páně, ale i nástroje umučení a jdou v tom pořadí, tak jak ten Kristus byl těmi nástroji buď bičován, nebo jak hráli v kostky oděv a podobně, až v závěru jde potom kříž, na kterém byl ukřižován. Tyto nástroje nesou děvčata v krojích, to je taková výjimečnost. Nad Skalicou máme takový primát, tam v době komunismu se tento průvod nekonal, protože ten průvod tam šel od toho františkánského kostela po státních silnicích, tak samozřejmě tam k tomu svolení od minulého režimu nedostali. My jsme to tady vymysleli, že jsme chodili bokem tady pro střední ulici a tady za Humnama se vraceli, takže jsme tu slavnost máme nepřetržitou na rozdíl od té Skalice. Takže to nás těší, že aspoň něče máme primát. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k hostině Beránkově. Dopolední náboženská slavnost se chýlila ke konci a protože většina programu slavností byla již za námi, zeptali jsme se Václava Salajky na jeho celkové dojmy ze třetího sjezdu rodáků a přátel obce Dolní Bojanovice. Sjezd rodáků, to je výjimečná událost, dá se stejně tak hodnotit, jak kritizovat, ale já ho hodnotím velice, velice kladně. Každý ten sjezd rodáků je jinak koncipován. My jsme si přáli v letošním roce ukázat tu obec, jak žije tak dnešním životem, hlavně kulturním životem, protože Bojanovice je obec muzikantská, tak jsme chtěli představit ty soubory, které tady máme, takže já si myslím, že je to všecko fajn. Muzika nám přeje, koláčky jsou výborné a ten pohárek vína, věřím, že ještě někdo dostanete, aj vy. Dějištěm odpoledního programu se staly prostory u malebné slovácké chalupy, kde muzejní spolek předvedl ukázku žní našich předků a ve večerních hodinách zde byla uvedena zpěvohra Cesta zarůbaná. Tak se mlátí o jedný cepe, ale jeden cep, jemu bylo smutno, někdy až truchlivo. A proto bylo, co to moje oči vidí, cizí chlapce, kroky řídí. Pěkné pozdravení a začnu dvácet. A zpívala, říkala se k tomu říkanka, buď to bylo buch, buch, ty, buch, ty, buch, ty.
Měla by to být ukázka historických žní v 16 hodin, to je pod taktovkou muzejního spolku. A potom večer ve 20 hodin to bude Cesta za Rubana z Pivohrafa Mikuleckého v režii paní Markéty Malánikové. Muzejní spolek předvedl dobovou ukázku žní našich předků s názvem Už jsme žitko sežali, po které následovalo folklorní pásmo. Již v brzkých večerních hodinách začaly prostory u slovácké chalupy plnit davy nedočkavých diváků, kteří byli zvědaví na Cestu za Rubanu. Fanoš Mikulecký napsal zpěvohru Cesta za Rubana v roce 1945 a jedná se o pásmo lidových písní poskládaných tak, aby tvořili děj. V tomto případě ji pod režijní taktovkou Markéty Malánikové předvedli místní muzikanti a herci a vytvořili tak jedinečnou tečku za celým slavnostním programem.